Milionář přišel domů nečekaně a to, co uklízečka dělala s jeho dětmi, ho šokovalo. Ondřej Novák stál zmrzlý na prahu vlastního sídla, když uslyšel ta slova z úst své sestry. Ale to, co spatřil o vteřinu později, mu vzalo dech úplně. Právě se vrátil ze Singapuru o 3 týdny dříve, než bylo plánováno. Dohoda s asijskými investory se uzavřela rekordně rychle a poprvé za téměř rok pocítil Ondřej ten skoro zapomenutý impuls vrátit se domů dřív. Požádal řidiče, aby nic nehlásil. Chtěl udělat dětem překvapení. Chtěl, i když si to jen těžko přiznával, získat zpět něco z toho, co ztratil. Cesta z letiště se mu zdála věčná. Ulice Prahy se rozmazávaly za oknem auta a zatímco on v dokonale vyžehleném saku a stále ještě upravené kravatě po 14 hodinách letu v duchu procházel všechny věci, které Tomášovi a Jakubovi dlouhou dobu neřekl. Jeho dvojčata, 18 let a už 14 měsíců, oba na invalidních vozíčcích. Nehoda. Ondřej na chvíli zavřel oči. Na tu noc stále nedokázal myslet, aniž by mu sevřelo hruď jako pěst. Mokrá silnice, sportovní auto, které jim sám daroval k plnoletosti. Zatáčka vzatá příliš rychle, telefonát z nemocnice ve 3 hodiny ráno, který rozdělil jeho život napřed a po. Synové přežili, ale něco v nich i v něm té noci zemřelo. Od té doby se Ondřej uchýlil k jedinému, co uměl. K práci. Nekonečné cesty, schůzky v nepřiměřených hodinách, mnohamilionové kontrakty. Cokoliv, jen aby nebyl v tom obrovském tichém sídle, kde na něj synové hleděli s výčitkou, kterou nikdy nevyslovili nahlas. Cokoliv, jen aby nečelil vině, která ho zevnitř hlodala. Najal nejlepší lékaře, nejdražší terapeuty, zdravotní sestry na plný úvazek. Dům naplnil odborníky a penězi, ale syny nepřijal do náruče. Nevěděl jak. Ne po té, co to byl on, kdo jim to auto koupil. Ne po těch slovech, která na něj Tomáš vykřičel z nemocničního lůžka. Ty jsi nám to udělal, Audu projelo konečně masivní kovanou bránou. Sídlo Nováků se tyčilo na konci dlážděné cesty, obklopené bezchybně upravenými zahradami a mramorovými fontánami. 3 patra absolutního luxusu a přesto pro Ondřeje nejchladnější místo na světě. Počkejte tady, řekl řidiči. Hned jsem zpátky. Vystoupil po schodech k vchodu s malým příručním kufrem. Vložil klíč do zamku s nervózním úsměvem, v duchu zkoušel to překvapení, které si představoval celé týdny. Ale ještě než otevřel, uslyšel hlasy. A pak se všechno změnilo, první hlas patřil jeho sestře Veronice. Nezaměnitelný, ostrý jako nůž, nabitý tím elegantním opovržením, které uměla používat jako zbraň. Varuji tě, Marta. Té dívce se nedá věřit. Odkud se vzala? Kdo ji opravdu doporučil? Můj bratr je příliš zaneprázdněný, aby si toho všiml, ale já tak hloupá nejsem. Nána, která se zapletla až po uši do této rodiny. To vždy skončí jen jedním způsobem. Druhý hlas, chvějící se, patřil hospodyni. Paní Verčo, já jen říkám, že chlapci jsou jiní od té doby, co přišla. Veselejší, veselejší. Veroničin smích zazněl jako rozbité sklo. A koho ty platí, Marto? Tahle uklízečka nebo moje rodina. Vyhoď ji dnes hned, nebo ti přísahám, že tento dům se ti nikdy nevrátí. Ondřej svraštil obočí. Uklízečka. O čem to jeho sestra mluví? On sotva znal polovinu personálu. Vágně si vzpomínal, že před měsíci schválil nábor nové zaměstnankyně na úklid. Rychlý podpis mezi 100 dokumentů. Nic víc. Pootevřel dveře pomalu, beze zvuku, veden zvědavostí, které nerozuměl, a to, co spatřil v hlavním salonu, ho přibylo k místu. Tam uprostřed obrovského salonu s vysokými stropy a okny, jimiž proudilo zlaté odpolední světlo, klečela na koberci mladá žena. Měla na sobě prostou světle modrou pracovní uniformu s bílou zástěrou a žlutými gumovými rukavicemi, které stále nosila. Bylo jí sotva kolem 24. Kaštanové vlisy měla stažené do rozcuchané drdoly a z jejího obličeje, spocené námahou, vyzařoval nejzářivější úsměv, jaký Ondřej v uplynulých letech viděl. Ale nebyla to ona, co mu vzalo dech. Byli to jeho synové, Tomáš a Jakub, jeho dvojčata.
Ti samí chlapci, kteří po 14 měsíců seděli uzavřeni v pochmurném tichu, odmítali návštěvy, sotva jedli, dívali se na všechny s hořkostí. Smáli se. Smáli se opravdu, ze srdce, s rukama nahoře. Hnali svá kolečková křesla k té dívce, jako by 2 děti běžely k matce. Tváře měly červené, oči lesklé a z jejich úst se ozýval smích, který Ondřej považoval za navždy ztracený. Lucie, vyhrál jsem, dojel jsem první, křičel Jakub. Lhář, podváděl si, odpovídal Tomáš mezi smíchy, honícího svým vozíčkem. A mladá žena Lucie, tak se jmenovala, otvírala náruč, aby je oba přijala, smála se s nimi, předstírala, že ji sráží. Nechala se padnout na záda na koberec s teatrálním gestem, zatímco dvojčata slavila své vítězství, jako by vyhrála mistrovství světa. Ondřej se nemohl pohnout, nemohl dýchat. Přes rok platil nejlepším odborníkům v zemi, aby jeho synové znovu usmáli. Utratil jmění za psychology, terapie ze zahraničí, nejdražší přístroje a nic, vůbec nic nezabralo. A teď to uklízečka ve žlutých rukavicích dokázala za 3 měsíce. Ruka se mu bez vlastního rozhodnutí položila na hruď, jako by potřeboval ověřit, že srdce stále bije. Ucítil, jak se mu vlhčí oči a prudce mrkl, stydě se za to, aniž chápal, proč ho ta scéna tolik bolí a zároveň ho naplňuje něčím, pro co neznal jméno. Zase ty, Jakube, říkala Lucie, vzpřimujíc se a oklepávajíc zástěru. Dobře, dobře, vyhrál si. Ale teď mi přijde na řadu vybrat odměnu. Jakou odměnu, zeptal se Tomáš, zužujíc oči s veselou podezřívavostí. Odměnu šampionky uklízeček prohlásila s přehnanou slavnostností. Oba půjdete dělat cvičení na nohy, které tak nesnášíte. 10 minut bez nářku. Sbor protestů vybuchl v salonu. To není fér, to je podvod. Pravidla jsou pravidla, zasmála se Lucie. A dohoda je dohoda. Nebo snad muži Nováků nedodrží slovo? To stačilo. Dvojčata, dotčena ve své hrdosti, se vzdala s divadelními stížnostmi a začala se připravovat na cvičení. Ondřej s údivem sledoval, jak Lucie klečí před Jakubem a s nekonečnou jemností mu bere nohu, aby mu pomohla s protažením. Mluvila k němu tiše, trpělivě, povzbuzujíc ho pokaždé, když dokázal být i ten nejmenší pohyb. Vidíš, dnes ses dostal dál než včera. Říkala jsem ti to. Tvoje tělo tě stále poslouchá, Jakube. Jen je třeba mít trpělivost. Myslíš, hlas chlapce se trochu zlomil, myslíš, že jednou budu moct chodit. Lucie mu nelhala, neslibovala zázraky, ale podívala se mu do očí s laskavou pevností, jakou by Ondřej nikdy nedokázal nabídnout. Myslím, že tvůj úkol není chodit zítra. Tvůj úkol je nevzdat to dnes. A to už děláš. To z tebe dělá statečnějšího člověka, než většinu těch, kteří vstát z postele mohou. Chlapec přikývl dojatý a pokračoval ve snaze. Ondřejovi se třásla kolena. Kolik takových rozhovorů propásl. Kolik odpolední, kolik smíchu. Zatímco podepisoval smlouvy na druhém konci světa, neznámá žena dělala tu nejdůležitější práci ze všech. Vracela jeho synům naději, právě tehdy přeřízl vzduch za jeho zády hlas. Ondřej, to byla Veronika, která ho spozorovala na prahu. Její obličej přešel z překvapení k vypočítavosti během zlomku vteřiny a okamžitě na sobě složila starostlivý, skoro mateřský výraz. Bratře, to je překvapení, nečekali jsme tě. Přiblížila se s otevřenou náručí, ale její oči se přesunuly k Lucii s zábleskem poplachu. Jak dobře, že jsi přijel. Právě jsme si povídali o domácích záležitostech, věcech, které musíme vyřešit. Naléhavě v salonu se atmosféra rázem změnila. Dvojčata otočila hlavy ke dveřím. Lucie zvedla pohled a když spatřila muže v černém saku na prahu, její úsměv pomalu vymizel. Rychle vstala, s bezradností si sundavala žluté rukavice a sklopila hlavu. Pane Novák, zamumlala. Promiňte, nevěděla jsem, nečekali jsme vás, pane. Ale dvojčata její nervozitu nezdílela. Naopak. Táto, řekl Tomáš, a poprvé za 14 měsíců v jeho hlase nebyla hořkost, jen plaché úžas. Vrátil ses. Ondřej otevřel ústa, ale slova nevyšla.
Sestra ho brala za paži a šeptala mu cosi do ucha o té dívce, o fámách, o nutnosti promluvit si o samotě. Veroničin hlas byl jako dotěrné bzučení. Lucín úsměv úplně vyhasl a synové ho sledovali a čekali. Prvé za dlouhou dobu stál Ondřej Novák, muž, který řídil impéria jedním telefonátem, zcela bezradný. Věděl jen jednu věc, s jistotou pramenící z nejhlubšího nitra. To, co právě viděl v tom salonu, změní všechno a nedovolí sestře, aby to zničila. Pusť mě, Veroniko, řekl nakonec tichým hlasem, který zmrazil vzduch. Máme si hodně co říct, ale ne o tom, co ty si myslíš. 3 měsíce předtím přešla Lucie Horáková poprvé přes ty kované brány se sevřeným srdcem a posledními stovkami v kapse. Netušila, že vstupuje do domu, který změní její život. Věděla jen, že práci zoufale potřebuje. Nájem za její pokoj v ubytovně byl 2 měsíce pozadu, a to přijímací pohovor byl pravděpodobně její poslední šancí, než by se musela vrátit domů poražena. Hospodyně Marta ji přijala se skříženýma rukama a pohledem toho, kdo viděl procházet příliš mnoho dívek těmi dveřmi. Zkušenosti zeptala se. Uklízela jsem velké domy v Brně, paní. Mám doporučující dopisy. Lucie jí podala zmačkanou obálku třesoucíma se rukama. Pracuji tvrdě. Dřiny se nebojím. Marta zkontrolovala papíry bez většího zájmu. Ale něco na té dívce se zelenýma očima, podivnými očima barvy jadejtu, které zdánlivě nesly víc příběhů, než odpovídalo jejich věku, ji přinutilo zaváhat. Budu s vámi upřímná, řekla nakonec. Tohle není snadný dům. Jsou zde komplikace. Synové pána měli před více než rokem nehodu. Oba skončili na vozíčku a od té doby Marta snížila hlas. Řekněme, že žádný zaměstnanec dlouho nevydrží. Chlapci jsou obtížní. Pán téměř nikdy není doma. A někteří říkají, že tento dům je proklet smutkem, Lucie se ani nezachvěla. Naopak, něco v jejím pohledu změklo. Smutek není prokletí, paní. Je to rána. A rány se hojí, pokud někdo má trpělivost nevzdát se. Marta na ní dlouze hleděla. Možná to byla ta věta. Možná únava z hledání zaměstnankyň, které utíkaly první týden. Nebo možná, aniž to věděla, vytušila, že tahle dívka je jiná. Nastupujete v pondělí. Úklid. Nic víc. Nepletete se do záležitostí chlapců. Mají zdravotní sestry a lékaře. Vaší prací je prach a podlahy. Rozumíte? Rozumím, paní, ale život si někdy dělá vlastní plány. K prvnímu setkání s dvojčaty došlo náhodně 3. den. Lucie uklízela knihovnu, když v chodbě uslyšela hlasitý náraz. Za nímž následovalo dušené zaklení. Přiběhla a našla Tomáše na zemi vedle převráceného vozíčku. Pokoušel se dosáhnout na knihu z vysoké police a ztratil rovnováhu. Nesahej na mě, vykřičel chlapec, když se přiblížila. Nepotřebuji tvoji pomoc, zmiz. Jiná zaměstnankyně by poslechla a utekla. Lucie ne. Prostě si sedla na zem vedle něj, aniž by se ho dotkla. Jako by měla veškerý čas světa. Máš pravdu, řekla klidně. Nepotřebuješ moji pomoc. Dokážeš se vrátit na vozíček sám. Já si tu jen chvíli odpočinu, protože jsem z toho uklízení unavená. Vadí ti to? Tomáš se na ní zmateně zadíval. Byl zvyklý na lítost, na ruce, které ho zdvíhaly bez ptaní. Na pohledy plné soucitu, které tak nesnášel. Ale ta dívka se na něj nedívala s lítostí. Dívala se na něj jako na rovného. Jakou knihu jsi chtěl? Zeptala se po chvíli ticha. Tu červenou nahoře. Lucie vstala, sáhla po knize a položila mu ji do klína. Potom mu natáhla ruku, ne aby ho nesla, ale aby mu nabídla oporu. Jestli chceš, přidržím tě tady, zatímco ty budeš tlačit, ale tlačíš ty. Já jen vyvažuji. A tak společně Tomáš vylezl zpátky na vozíček sám, jak on tvrdil, s trochou pomoci podle pravdy. Ale poprvé za 14 měsíců mu někdo dovolil cítit se schopným. Tu noc Tomáš vyprávěl Jakubovi o té podivné uklízečce, která si sedá na zem a nemá lítost. Jakub, zahořklejší z nich dvou, nechtěl věřit. Všechny mají lítost, řekl. Jen ji lépe skrývají. Ale zvědavost zvítězila. Druhý den si Jakub vymyslel záminku, jak se s Lucií potkat, pak další a další, dokud záminky přestat být potřebné,
Lucie brzy odhalila tajemství těch chlapců. Nebyli smutní proto, že nemohli chodit. Byli smutní, protože měli pocit, že už nikomu na ničem nezáleží. Otec se jim vyhýbal. Zdravotní sestry s nimi zacházely jako s pacienty, ne jako s lidmi. A celý svět zdánlivě redukoval oba na 2 kolečková křesla s bohatým příjmením. Takže Lucie dělala jediné, co uměla. Zacházela s nimi jako s lidmi. Vymýšlela hry. Závody na vozíčcích mramorovými chodbami s absurdními pravidly a směšnými odměnami. Proměňovala nenáviděná fyzioterapeutická cvičení v výzvy a sázky. Četla jim nahlas, když nemohli spát. Ptala se jich, čím chtěli být před nehodou, co snili, z čeho se smáli. Pomalu jim vracela pocit, že jsou naživu, a mezitím plnila svou práci. Uklízela každý kout sídla svědomitě, bez zanedbání jediného úkolu. Protože Lucie věděla něco, co jí život naučil tvrdou cestou. Že chudí si nemohou dovolit luxus nedbalosti. Co nikdo nevěděl, byl původ té rané moudrosti. Co nikdo nevěděl, bylo břemeno, které Lucie nesla v tichu. Protože Lucie Horáková také ztratila. A hodně. Někdy, když se domnívala, že ji nikdo nevidí, se zastavila u okna v kuchyni a přiložila ruku na břicho starým, bolestivým gestem plným žalu, který s nikým nezdílela. Potom se zhluboka nadechla, otřela oči hřbetem žlutého rukavice a vrátila se k práci. Život ji uhodil příliš brzy na to, aby si mohla dovolit zhroutit se, ale ten příběh, její příběh, ještě nebyl čas vyprávět. Pravdou bylo, že v tom chladném obrovském sídle se 2 rozbití chlapci a 1 rozbitá uklízečka setkali a spolu, aniž to zamýšleli, začali se léčit. Marta si toho všimla. Samozřejmě si toho všimla. Viděla, jak se dvojčata vrátila k jídlu, jak si objednávala svůj oblíbený dezert, jak si ráno česala v lisi a ptala se, jakou hru bude dnes Lucie hrát. Viděla, jak se dům po 14 měsících truchlení začíná opět plnit smíchem. A v hloubi svého srdce z tvrdlého léty se Marta zaradovala. Ale ne všichni tu radost sdíleli. Veronika Nováková, Ondřejova sestra, navštěvovala sídlo s určitou pravidelností. Oficiálně, aby viděla synovce. Ve skutečnosti, aby hlídala svou investici. Protože Veronika roky chladnokrevně jako účetní počítala, kolik zdědí, až přijde čas. Bratr byl vdovec, synové 2 mladí lidé se zdravotním postižením, kteří podle nejpesimističtějších prognóz, jež sama živila, sotva vlastní rodiny, a to znamenalo, že dříve nebo později bohatství Nováků skončí v jejich rukou. V jejich a především v rukou jejího syna Filipa, zhýčkaného mladíka, kterého považovala za skutečného dědice impéria. Ale pak se objevila Lucie a Veronika, která měla vypěstovaný instinkt na hrozby. Okamžitě pochopila, že ta dívka se zelenýma očima je nebezpečná. Ne tím, co dělá, ale tím, co vyvolává. Protože Veronika viděla něco, co Lucie ještě nevěděla a co Ondřej dosud neodhalil. Viděla, jak dvojčata poprvé mají důvod chtít být zdravá. Viděla, jak se dům vrací k životu, a viděla zejména riziko, že ta neznámá si získá místo v srdci rodiny, po níž sama toužila uklízečka, bručela Veronika jednoho odpoledne, pozorujíc z dálky, jak Lucie rozesměje její synovce. Nána, která se plete, kam není zvaná. To přes mou mrtvolu. A začala tkát svou pavučinu, začalo to drobnými poznámkami Martě. Není ti divné, že se zaměstnankyně tolik zblíží s chlapci? Co tím asi sleduje, pak temnějšími náznaky. Slyšela jsem věci o té dívce, o její minulosti, ošklivé věci, Marto. Lži zasévané s trpělivostí toho, kdo ví, že stálá kapka nakonec prohlodá i kámen. Marta, věrná rodině a bázlivá před Veronikou, začala pochybovat a pochybnost. To jedovaté semínko začala klíčit, Lucie o tom všem nevěděla nic. Přicházela každé ráno ve svém modrém uniformu a žlutých rukavicích, odhodlaná uklízet dům a přitom spravovat 2 rozbitá srdce. Nevěděla, že nad ní se stahuje mrak. Nevěděla, že právě téhož odpoledne se vrátí otec dvojčat bez ohlášení. Překročí práh sídla a najde jí klečet v salonu s otevřenou náručí.
přijímajíc jeho syny v řehotech smíchu. Ten moment, ten okamžik, kdy se oči Ondřeje Nováka poprvé zastavily na ní, byl začátkem všeho. Počátkem lásky, která uzdraví celou rodinu, a války, která se chystala propuknout. Tu noc Ondřej Novák nemohl spát. Odbyl sestru stručnou výmluvou. Zítra si promluvíme, Veroniko, jsem vyčerpaný z cesty. A zavřel se v pracovně sklenicí whisky, které se ani nedotkl. Ten obraz ho neopouštěl. Synové se smáli. Ruce nahoře, vozíčky mířící k té dívce ve žlutých rukavicích, jako by ona byla slunce, kolem nějž se jejich životy opět roztočily. 14 měsíců uzavřen ve vině. Kupující odborníky jako záplaty na ránu, která se nehojila. A uklízečka to dokázala bez nároku na cokoliv. Druhý den ráno, místo aby se vydal do kanceláře jako každý den, Ondřej udělal něco, co nedělal od nehody. Zůstal doma. Ale neoznámil svou přítomnost, nepřihlásil se. Prostě sledoval z dálky jako cizinec ve vlastním domě a to, co viděl v následujících dnech, mu zlomilo duši a zároveň ji znovu sestavilo. Viděl Lucii budit syny pesničkou, kterou si sama vymýšlela za pochodu, měnící text každé ráno, aby je rozesmála ještě dřív, než otevřeli oči. Viděl, jak proměňuje snídani v soutěž. Kdo dojí ovoce jako první, kdo vypoví nejlepší vtip, kdo se odváží ochutnat zelený džus, o němž přísahala, že chutná jako tráva, ale dělá silnými. Viděl zejména to, co on sám nikdy neuměl, jedno odpoledne, schovaný za pootevřenými dveřmi posilovny, kterou sám vybavil nejdražšími přístroji na trhu. Přístroji, které synové nikdy nechtěli použít. Ondřej přihlížel scéně, která ho připravila o řeč, Lucie držela Jakuba za pás před hrazdami. Chlapec se třásl, potil, svíral zuby. Nemůžu, oddechoval Jakub. Lucie, nemůžu, padnu. Nespadneš, já tě držím. Podívej se mi do očí. Podívej se. Důvěřuješ mi? Ano, tak se nedívej na zem. Dívej se na mě a udělej krok, jeden jediný, jakýkoliv. Nic víc nechci. A tehdy, přidržujíc se hrazdy, s nohama třesoucíma se jako listy, Jakub Novák posunul chodidlo o pár centimetrů, nejistý otisk na žíněnce, ale krok. První krok za 14 měsíců, dokázal jsem, vykřičel chlapec mezi smíchem a pláčem. Lucie, dokázal jsem to. Vidělas? Viděla jsi, že jsem to dokázal? Samozřejmě, že jsem viděla. Lucie ho objala a také plakala, i když se to snažila skrýt. Říkala jsem ti, že tvoje tělo tě stále poslouchá. Říkala jsem to, ty tvrdohlaví, za dveřmi si Ondřej přitiskl pěst k ústům, aby potlačil vzlik. Doktoři mu říkali, že Jakubovo uzdravování bude pomalé, nejisté, že možná nikdy znovu chodit nebude. A tady byl jeho syn, dělající krok, díky ženě bez jediného lékařského titulu, jen se srdcem, které se odmítalo vzdát, tu noc Ondřej mlčet nedokázal. Našel Lucii v kuchyni, jak ukládá nádobí po večeři. Ona sebou trhla, když ho spatřila. Pane Novák, promiňte, hned končím. Nechtěla jsem vás vyrušovat. Nevyrušujete. Ondřej zůstal stát nesvůj, nevěda jak začít. On, který vyjednával s finančními žraloky bez mrknutí oka, nenacházel slova před 24letou dívkou. Viděl jsem je v posilovně. Jakub chodil. Lucie sklopila zrak, náhle nervózní. Nebylo to přesně chůze, pane. Byl to krok, ale pro něj je to obrovský pokrok. Váš syn je velmi silný víc, než si sám myslí. Proč Ondřejův hlas se zlomil? Proč to všechno děláš? Není to tvá práce. Tebe najali uklízet. Nikdo tě neplatí za to, že vracíš mým synům naději, Lucie chvíli mlčela. Pak se na něj podívala těmi zelenýma očima, které zdánlivě viděli za slova. Protože vím, jaké to je, cítit, že na tobě nikomu nezáleží, pane. Vím, jaké to je být rozbitý uvnitř, zatímco svět se točí dál, jakoby nic. Udělala pauzu, vybírajíc slova. Vaši synové nepotřebovali dalšího lékaře. Potřebovali někoho, kdo se na ně podívá a uvidí lidi nepacienty. To nestojí peníze, jen stojí čas a chuť. Ta věta uhodila Ondřeje jako facka. Čas. Jediná věc, kterou jim nikdy nedal. Jediná věc, kterou jeho peníze nemohly koupit. Já polkl. Nebyl jsem dobrý otec, Lucie.
Po nehodě jsem nevěděl jak. Pokaždé, když jsem se na ně díval, viděl jsem jen svou vinu. Jsem to já, kdo jim to auto koupil. Já jim ho koupil a proto jste utekl, dokončila Lucie jemně. Bez výčitky. Chápu to. Bolest dělá s lidmi podivné věci. Někteří křičí, jiní odcházejí. Ale pane, udělala krok k němu. Nepotřebují, abyste se trestal. Potřebují, abyste se vrátil. To je vše. Vraťte se, ještě je čas. Ondřej pocítil, jak se v něm cosi láme, přehrada 14 měsíců zadrženého žalu. A poprvé od té noci nehody plakal. Plakal před uklízečkou v kuchyni svého vlastního sídla, bez studu, zatímco mu ona položila ruku na rameno a nechala ho zhroutit se bez odsuzování. Od té noci se všechno změnilo. Ondřej začal zůstávat, rušil schůzky, delegoval cesty, usedal ke snídani syny poprvé za více než rok. Zpočátku ho dvojčata přijímala s ostražitostí, s tou raněnou vzdáleností toho, kdo byl příliš mnohokrát opuštěn. Ale Lucie moudře stavěla mosty mezi nimi. Tomáši, proč neukážeš tátovi tu karetní hru, což jsme vymysleli? Vsadím se, že ho porazíš. Jakub, řekni tátovi o tom kroku včera. Neboj se. A pomalu, kostrbatě, jako když se znovu učí chodit, Ondřej a jeho synové se začali znovu nacházet. Přišlo jedno odpoledne, kdy všichni tři hráli karty do půlnoci. Přišla noc, kdy Ondřej odnesl Jakuba do postele a chlapec, napůl ospalý, zamumlal. Dobrou noc, táto. Poprvé za 14 měsíců přišly slzy, které Ondřej plakal o samotě z čisté vděčnosti. A ve středu všeho vždy stála Lucie. Ondřej si v ní začal všímat věcí, které by mu dříve unikly. Způsob, jakým si kousala red při soustředění. Něha, s níž přistupovala k jeho synům. Tichá důstojnost, níž nesla svou chudobu, aniž by si kdy stěžovala. A ty zelené oči, které se někdy zahalily smutkem, který ona rychle skrývala. Jednoho odpoledne ji našel u okna v kuchyni, jak pláče s rukou na břiše v tom starém bolestivém gestu, o němž si myslela, že je tajné. Lucie, jsi v pořádku? Vzpřímila se rychle a otřela si slzy. Ano, pane, promiňte, jsou to moje věci. Už to přešlo. Nemusíš mi pořád říkat, pane, přiblížil se Ondřej. A nemusíš se schovávat. Ty jsi mě viděla v mém nejhorším. Třeba tě také mohu vyslechnout. Lucie se na něj podívala překvapeně. Na okamžik se zdálo, že je blízko promluvit, pustit to břemeno. Ale pak si zakousla red a zavrtěla hlavou. Jednou třeba. Ale dnes ne, dnes ještě ne. Ondřej nenaléhal, ale mezi nimi se něco změnilo. Neviditelné vlákno, křehké a nebezpečné, začínalo se příst, co ani jeden z nich nevěděl bylo, že z temnoty chodby je někdo sledoval. Veronika viděla celou scénu. Viděla, jak se bratr přiblížil k uklízečce, jak s ní mluvil s něžností, jak se na ní díval způsobem, jak se nedíval na žádnou ženu celé roky. A na dokonale nalíčeném obličeji Veroniky se nakreslil úsměv chladný jako led, takže je to pravda, zamumlala pro sebe. Velký Ondřej Novák, poblázněný služebnou, sevřela rty. Ne, bratříčku, to si nedovolím. Té samé noci Veronika zavolala. Filipe, synu, potřebuji, abys tento týden přijel do sídla. Je tady situace, kterou musíme jako rodina vyřešit. Její hlas osladil jedem. Uklízečka, ctižádostivkyně, která chce ukrást to, co je naše. A ty a já se postaráme, aby se to nestalo. Filip Novák přijel do sídla ve čtvrtek odpoledne, jedoucí sportovním červeným autem, které zařválo na dlážděné cestě jako ohlášení problémů. Bylo mu 23 let, vlasy vygelované dozadu, bělostný úsměv, který nikdy nedosáhl na oči a nesnesitelná jistota toho, kdo si nikdy nic nezasloužil. Byl to jediný syn Veroniky, vychovaný v přepichu a rozmazlenosti, vychovaný v přesvědčení, že svět a zejména majetek strýce Ondřeje mu patří právem jeho narození. Strýcovo sídlo, bratranci na vozíčku, velké dědictví, zamumlal, vystupujíc z auta a upravujíc si tmavé brýle. Domové, sladký domové. Veronika ho přijala u vchodu obětím, které se zdálo upřímné jen pro bezpečnostní kamery. Konečně jsi přijel. Vzala ho pod paži a vedla ho dovnitř, snižujíc hlas. Poslouchej mě dobře, synu.
protože situace je vážnější, než jsem si myslela. Tvůj strýc ztratil hlavu kvůli služebné uklízečce, co přišla před 3 měsíci. A chlapci ji zbožňují. Jestli to bude pokračovat, ta ctižádostivkyně skončí v závěti. Chápeš, co ti říkám? S Bohem dědictví. S Bohem všemu, co nám náleží. Filip svraštil obočí, náhle zaujatý. Služebná. Fakt, strýček běhá za služebnou. Ta s hezkou tváří a velkou hubou. Ty jsou nejhorší. Hrají si na světice, sebeobětovavé. A než se naděješ, vykradli celý dům. Veronika se zastavila a podívala se mu do očí. Ale my jsme chytřejší než ona, Filipe. A vyhodíme ji odtud po dobrém nebo po zlém. Co ani Veronika, ani Filip nevěděli bylo, že ta Nána měla něco, co oni nikdy neměli. Skutečnou lásku rodiny. Během prvních dnů Filip zkoušel tu nejzřejmější strategii. Přiblížil se Lucii se svým galánským úsměvem a koupenou šarmem, přesvědčen, že chudá zaměstnankyně klesne před bohatým novákem. Takže ty jsi ta slavná Lucie, řekl jí jedno odpoledne, zastavující v chodbě, zatímco nesla hromadu prostěradel. Sestřenicové o tobě nepřestanou mluvit a teď chápu proč. Jsi mnohem hezčí, než říkala máma. Lucie ho beze změny výrazu změřila. Díky, mladý Filipe, s dovolením musím tohle donést, ne tak rychle. Filip jí zablokoval cestu. Holka jako ty by neměla drhnout podlahy. Já bych ti mohl pomoct, dostat tě odsud, zařídit ti hezký byt. Co říkáš? Ty a já bychom si mohli rozumět. Lucie prostěradla složila na stole klidně a postavila se mu tváří v tvář. V jejich očích nebyl strach, jen starý únava. Únava toho, kdo s takovými muži zacházel celý svůj život. Budu předstírat, že jsem to neslyšela, mladý pane. Ze záhleduplnosti vůči vašemu strýci a vašim bratrancům, kteří jsou dobří lidé. Ale dobře si poslechněte, já nejsem na prodej. Ani moje důstojnost nemá cenu. A jestli mě ještě jednou zablokujete v chodbě, přísahám, že se to váš strýc dozví, jaký druh člověka jste. A obešla ho, sebrala prostěradla a odešla se vztyčenou hlavou. Filip zůstal stát se svěřenou čelistí a poraněnou hrdostí. Nikdo ho neodmítl, nikdo. A to malé, ale hluboké ponížení proměnilo prostou ctižádost v něco mnohem nebezpečnějšího. Osobní zlobu dobře, služko, zabručel. Jestli ne po dobrém, tak po zlém, tu noc se matka a syn sešli ve Veroničině pokoji, aby vybrousili svůj plán. Svádění nepřišlo v úvahu, připustil Filip, nalévajouci sklenku z minibarku. Ta světice mě pohrozila. Řekla, že to řekne strýci. Říkala jsem ti, ty jsou nejhorší. Veronika, chodila sem a tam a myslela. Ale nevadí, svádění byl snadný plán. Kdyby ta dívka byla tak ctižádostivá jako ostatní, už by klesla. To, že si hraje na slušnou, jen znamená, že budeme muset použít jinou strategii. Jakou? Veronika se usmála a ten úsměv zmrazil vzduch v pokoji. Zničíme její pověst. Postaráme se, aby ji tvůj strýc, bratranci i celý dům nenáviděli natolik, že ji sami vyženou. A až odejde se sklopenou hlavou tak hluboko, že se nikdy neodváží vrátit. Jak to chceš zařídit? Trpělivost, synu. Dobré věci se dělají na mírném ohni. Veronika si sedla před zrcadlo a začala se odmaskovat, mluvíc ke svému odrazu. Nejprve pochybnosti. Musíme otrávit studnu kapku po kapce. Marta je už napůl přesvědčena, že ta dívka něco skrývá. Jen živit tu podezřívavost. Potom důkaz. Potřebujeme něco konkrétního, něco, co jí usvědčí, aniž by se mohla bránit. Filip na ní hleděl směsí obdivu a hrůzy. Jsi strašná, mámo. Jsem matka, která chrání, co patří jejímu synovi, opravila ho chladně. Jednou mi za to poděkuješ a tak začala tichá kampaň. Začalo drobnostmi, věcmi, které mizely a znovu se objevovaly na podivných místech. Rozbité váza, o níž nikdo nic nevěděl. Poznámky zasévané s mistrovstvím. Marto, nevšimla si, že od chvíle, co přišla nová, schází peníze z pokladničky. Marto, mohla bych přísahat, že jsem viděla tu dívku prohledávat pánovu pracovnu. Marto, měla bys ji hlídat pro dobro rodiny. Lži sázené s trpělivostí toho, kdo ví, že stálá kapka nakonec prokape i skálu. Marta,
Věrná rodině, ale bojící se Veroniky, začala čím dál více pochybovat a začala sledovat Lucii s diskrétností. Lucie zaznamenala změnu. Cítila Martiny pohledy zpoza ramene, napjatou atmosféru, novou chladnost hospodyně, která s ní dříve zacházela skoro jako s dcerou. Ale nerozuměla důvodu. Přičítala všechno vlastní představivosti, únavě, nervům. Nikdy by si nepomyslela, že se kolem ní tká pavučina. Mezitím její vztah s Ondřejem dále tiše rostl. Sdíleli pozdní kávy v kuchyni, když chlapci spali, dlouhé rozhovory o životě, snech, bolesti. Ondřej v té ženě nacházel moudrost a laskavost, jakou nikdy nepotkal ve společenských salonech. A Lucie, i když s tím bojovala ze všech sil, objevila, že ten mocný a raněný muž jí ukradl kousek srdce, o němž si myslela, že je navždy opancéřované. Jedné noci se jejich ruce setkaly při sahání po stejném šálku. Ani jeden ho okamžitě neodtáhl. Pohlédli si do očí. Vzduch se nabídl hustotou, nebezpečím, krásou. Lucie, já začal Ondřej. Nic neříkejte, pane. Ona ruku stáhla s divokým srdcem. Prosím vás, ať už si myslíte cokoliv, není to možné. Já jsem uklízečka. Vy jste vy. Svět nefunguje takhle. Svět funguje tak, jak se my rozhodneme, že má fungovat. To říkáte, protože jste nikdy nebyl chudý. Lucie se smutně usmála. Dobrou noc, pane. A odešla, nechávajíc ho osamělého se šálkem kávy a zmateným srdcem. Ze chodby někdo viděl vše. Veronika se usmála ve tmě. Scéna potvrzovala její nejhorší obavy a dávala jí dokonalou munici. Je čas zrychlit věci, řekla Filipovi druhý den. Tvůj strýc je stále více pobláznění. Pokud budeme čekat, ta dívka se nám dostane do rodiny. Musíme udeřit teď. Veronika vytáhla z kabelky malou sametovou krabičku a otevřela ji. Uvnitř se třpitil smaragdový náhrdelník z diamanty, starý, oslnivý. Izabelin náhrdelník po zesnulé manželce bratra. Nejcennější šperk tohoto domu, rodinná dědičnost, uložená pod zámkem v trezoru pracovny. Veronika pohladila kameny pavoučími prsty. Ondřej ji zbožňoval. Byla to posvátná relikvie po jeho mrtvé ženě, jeho nejsvatější vzpomínka. Filip otevřel oči. Jak si ji dostala z trezoru? Znám kombinaci od let, blázne. Proč si myslíš, že sem tak často přijíždím? Veronika krabičku znovu zavřela. Zítra ráno tento náhrdelník najdou schovaný mezi věcmi jisté uklízečky se zelenýma očima. A když ho najdou, její úsměv se rozšířil. Žádná pozdní káva ani něžný pohled ji nezachrání. Zlodějka. To bude navždy. Vulgární zlodějka, která zneužila důvěry rodiny, aby ukradla poklad zesnulé paní, Filip se zasměhl krutě. Mámo, jsi génius zla. Jsem praktická, synu. Veronika krabičku cvakla a nikdo, naprosto nikdo, mi nestojí v cestě mezi mou rodinou a tím, co nám patří. Tu noc, zatímco Lucie spala ve svém skromném pokoji a snila poprvé za roky o budoucnosti, kterou se odvážovala představovat si jako zářivou, osud brousil nůž, který se jí chystal bodnout do zad. Úder přišel v sozbotu ráno, kdy byl celý dům pohromadě. Veronika to naplánovala s precizností chirurga. Vybrala den, kdy věděla, že Ondřej bude doma, kdy dvojčata bude snídat v salonu, kdy Marta a ostatní personál bude poblíž. Potřebovala obecenstvo. Potřebovala svědky. Ponížení pro svou dokonalost muselo být veřejné. Vše začalo výkřikem Veroniky ze druhého patra. Ondřeji, pojď rychle. Chybí něco z trezoru. Ondřej vyběhl po schodech, poplašen. Našel sestru před otevřeným trezorem v pracovně s rozloženým obličejem v hereckém výkonu hodném ceny. Izabelinin náhrdelník. Veronika si přiložila ruku na hruď. Smaragdový náhrdelník není. Přišla jsem pro dokumenty a Ondřejeho není. Ukradli ho. Ondřejův obličej zbělel. Ten náhrdelník byl poslední věcí, co mu po manželce zbylo. Uchovával ho jako posvátnou relikví, nedotknutelnou. To je nemožné. Kombinaci znám jen já. Jsi si jistý? Veronika se na něj podívala s falešnou starostlivostí. Ondřej, musíme prohledat, musíme projít celý dům. Někdo sem vešel, někdo zevnitř. A tehdy, jakoby náhodou,
Padl její pohled na Lucii, která právě přišla nahoru s tácem, aby se zeptala, jestli si přejí více kávy. Začneme personálem, řekla Veronika hlasem nabitým insinuací. Pro pořádek, pro dobro nás všech. Ondřej uvěřil nastražené krádeži a vyhodil Lucii z domu, přestože ho jeho synové prosili, aby jí věřil. Když ale bezpečnostní kamery odhalily, že Veronika a její syn Filip krádež zinscenovali, aby Lucii zničili, Ondřej si uvědomil svůj strašný omyl. Vyhodil je z domu a našel Lucii, aby ji požádal o odpuštění. Lucie mu svěřila svou vlastní bolest ze ztráty dítěte, on jí vyznal lásku a ona se vrátila. Časem vytvořili skutečnou rodinu, dvojčata znovu začala chodit, Veronika skončila zatčená a o rok později Ondřej a Lucie založili nadaci a proměnili svůj domov v místo plné lásky.